Víte, co se říká o radměřících? Vůbec nic. A to my jsme se rozhodli s holkama změnit, když teď máme ten mobilní internet. Ty seš bohyně, dávám to na fejs. Holky, najděte štafle. Mám je a jsou ve slevě. Venkov žije internetem. Na vaše přání pokrýváme rychlým internetem každý kout. Dnes v Radměřicích, zítra u vás. Vodafone.